Miláčku, zatlak. Pořádně. Je to kluk. Podívejte, nekrásný. A takhle jsem se narodil. Jsem nová televize. Čeká vás budoucnost plná crazy týpků. Futurama v 7 večer. Experimentujete rádi? Brainiac. Šílená věda. Za 7:30. Všechna vládní tajemství má v hlavě Chuck. Ve 8:45. Cool. Cool. Chceš být slavnej? Jo. Chceš být v televizi? Jo, jasně chci. Vaší bránici rozvibrují spolužáci. Jo, jo. A pojmou to ve velkém. V úterý... Ale to ne. Ale to jo. Ale to ne. Ale to jo. Ale to ne. Zábava třetí dimenze aneb teorie velkého třesku. A to snad ne. Ve středu... Menší chybička. Přepojujeme živě na Garyho Krezezusky. Se vrátíme zpátky do studia. Eskam, Gertalák, Krajsich, Pírsich, ka. A ve čtvrtek, co na to říct? Tohle to, myslím, moc hezky shrnuje. Humor vyššího druhu. Tance. Sitcomy v 9 večer. Cool. Kdo je větší zabiják rodinných večeří? Fazole nebo kapusta? Oh. Brainiac, šílená věda. Nic lidského jim není cizí. Explozivní zábava od pondělí do pátku v 19:25. Cool. Každý úterý ve 8:45. Cool, cool. Už je to tady. Kdo by to byl řekl? Tak tohle je budoucnost. Jo. Bože, jsem v budoucnosti. Juhu! Užij si rytmus budoucnosti. Užij si adrenalinových výšek i pádů. Můžeš si udělat nové přátelé. Týká se to mého oka? Trochu. Dej si kafe a uvidíš, co to znamená. Boj u přežití. Zničit lidstvo! Au. Šokující, barevná a skoro 3D. Koukejte! Plná šílených robotů a krvelačných emzáků. Spalte ty pobudy. Tak a jsme v rejži. Zkrátka, všechno, o čem si kdy snil. A tohle si máte vzít na sebe. Líbí se mi tvůj styl. Je takový velmi erotický. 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 Futurama. Od 7 večer po celý týden. Cool. Reklama. Reklama. Tady jsem, když stíhám. Tady jsem byla před chvílí. Dokonce jsem byla už i tady. A tady jsem, když nechci být sama. A tady rozhodně nejsem online. A kde všude chcete být na internetu vy? Poznejte více na www.internetdomobilu.cz. Vodafone. Jde to i jinak.